Nacházíme se v Katusicích ve skladu cukru. Je velká hala, určitě má přes 1000 metrů čtverečních, zateplená a je vytápěná teplozrušným kotlem Multibio. Tady jsme umístili takhle do kontejneru, takže vlastně na rampě je kontejner. Tady vidíte nasávací vzduch z haly, je ohřátý vzduch do haly, jak je to provedený. Podíváme se do kotelny. Vidíš světlo a bylo. Tak, je tady dvoukubíková násypka s podáváním. Automaticky kotel startuje. Obsluha je s ním spojená přes mobilní telefon. Automatický odvod popela. Dle slov majitele se chová jako plynový kotel, bez obslužený téměř, protože palivem jsou dřevěný pelety. Tady je nasávací místo, sem se vrací studený vzduch z haly a tady odchází pořád vzduch do haly. Tady ještě máme celkový pohled na uzavřený kontejner. Vidět kouření a tady je nasávací otvor pro spalovací vzduch, ten samý. Taky na konci kontejneru. Teď jsme ve vnitřních prostorách haly, bohužel nemůžeme rozsvítit. Snad na to něco bude vidět, tady je výdech ohřátého vzduchu a tady je plný počet ventilátorů, 50-kilovatovými kotly. Jsou 4 kusy a vlastně ty ženou ochlazený vzduch už zpátky v pohřebu do kotelny. Thank you.